tak říct, no určitě tohle jsem chtěl, tak jsem chtěl, aby to dopadlo, dát gola, vyhrát a všechno se povedlo a to je super. Takže nejsou trošku smíšené pocity, že jste rozhodl právě proti svému klubu, který vás vychoval? Tak je to pravda, no jako hlavu mám jako hodně rád, přeji ty nejlepší, ať ti hlava skončí druhá v tabulce hned za náma. Bylo to pro vás speciální motivace tady dnes nastoupit? Byla určitě, tak těšil jsem se sem strašně moc, vlastně hned po rozhlasování soutěže jsem se koukal, kdy hrám s Jihlavou a strašně jsem se sem těšil prostě. Vypisoval jste nějaké zvláštní prémie v kabině? No, taky jako obvykle občerstvení nějaký, něco donesu. Když bychom měli hodnotit to utkání, kde se to lámalo na začátku druhého poločasu, už tady ten gol? No tak lámalo, tak bylo to vlastně gol byl hodně důležitý, i když nás jako pak Jihlava zatlačila, ale žádný šanci bylo, že jsme vytvořili nějaký závady, navíc my jsme mohli dva goly přidat, a takže si myslím zasloužený vítězství, i když nás první poločas Jihlava hlavně druhých 20 minut přehrávalo. A ten gol byla to nacvičená situace, nebo to vyplnilo to rychlé rozehrání ze hry? A já vím, že Lafi vždycky, když ho faulujou, už párkrát i v přípravě, nebo takže se bere balon a kouká se vlastně má to křížem na mě, takže já jsem se hned rozběh a dal jsem si to na prsa, pak prostě přes hlavu, jako bylo štěstí, ale to prostě potřebuje. Díky moc. Tak myslím si, že trošku skočilo. Vlastně Čiček to strašně rychle rozehrál. Já jsem věděl kopice, že už se to zbíhá, já jsem ušel do těla. Jak jsem tam udělal ten první pohyb, čas jsem vlastně no, jako do těla, udělal jsem ten krok vlastně jakoby dopředu, mu to skočilo vlastně jakoby víc k němu, on tam to hnedka z otočky jako vystřelil a už jsem potom nemohl nic udělat, no, strašně to mrzí a já tohle to beru jako na sebe, protože to byl můj hráč, můj hráč dal gola, že a to víc je to prostě štvé, no. Tak určitě, měl si aspoň jeden hráč to stoupnout, jo, aby to nemohl tak rychle rozehrát, ale říkám mu, že po této situaci a my jsme prohráli doma 1-0 a jsou to pod nás minusový body a my prostě musíme teďka zahrát na Slovácku zápas tak, aby jsme se tam odvezli minimálně bod. No naši čtvrtý super střela tabulky byl opravdu ten nejtěžší, když to byl lídr? Vůbec ne. Já bych řekl, že ačkoliv je to lídr, tak si myslím, že to byl jeden z nejslabších tady soupeřů a my jsme byli dneska strašně nadcí nervózní v koncovce, ve finální fázi a jsme si nedokázali nahrát prostě tu finální nahrávku a to nás stálo 3 body, měli jsme v první počase si myslím hodně solidní situace, aby jsme ten gol dali a o to víc nás to si myslím mrzí, no, hlavně mě teda jako. Kouče, spokojeného kouče pana Kotala o zhodnocení dnešního duelu, prosím. Já si myslím, že jsme určitě viděli dramatické utkání, do kterého bychom dobře vstoupili, ale po takových 20 minutách si myslím, že jsme zbytečně chybami v rozehrávce nabídli nebo pustili soupeře do hry. Pak ten závěr poločasu samozřejmě už Jihlava se dostala do hry, byla určitě měla převahu, byla lepší, ale my jsme to přežili. Začátek druhého poločasu si myslím, že byl zase v naší režii, že jsme dobře kombinovali, pak jsme si vytvořili spoustu šancí, že jo, Karel Piták. Bohužel prostě dali jsme pouze jeden gól na nádhernou akci Lafiho s Honzou Kopicem a přežili jsme ten závěrečný klak, ty odkopy do vzduchu a odvážíme si 3 body. A já jsem samozřejmě spokojen. Děkuji za hodnocení pana Kotala. Jak utkání viděl domácí kluč pan Komňacký? No já to viděl podobně. První půle, řekněme, vyrovnaná. Jsme tam několikrát se dostali, když jsme vypíchli nebo když jsme tam tu rozehrávku narušili, dostali jsme se i do takových přečíslení, které jsme ale nedokázali dohrát a víceméně jsme vlastně ani žádnou šanci a žádnou střelu žádnou z toho neměli. Ve druhé půli už se projevila taková ta větší kombinační kvalita středové řady. Jablonce několikrát nás tam přehráli a my jsme prostě nestíhali s nima před tou naší bránou, dělal tam šance, ale myslím, že měl to vítám. Prostě bylo vidět, že ta kvalita toho Jablonce, který když jakoby zapnul na plno, tak byla tak velká,
že jsme prostě nebyli schopni tomu čelit. Tím spíš, že se na dneska naše hra směrem dopředu takže vůbec nedařila, nebyli jsme nebezpeční pro soupeře, ty jakési střely, také polo střely po malé domů, co jsme tam vyprodukovali, to nemělo šanci na úspěch. No, mírně v tom závěru, že jsme tam jakýsi ten dva závary, možná jaksi, jsme mohli doufat, že vidíme, to tam se odrazí dobře. Nestalo se, takže prohráli jsme první jaksi, zápas na domácím hřišti, prohráli jsme, protože jsme byli horší než soupeř a takovou porážku člověk samozřejmě musí vzít. Já Vaškovi samozřejmě gratuluju k vítězství a přeju samozřejmě Japonci, aby v těch vítězných zápasech pokračoval dál. Děkuji za úvodní slova. Vážení popatraneři, jsou na dispozici ke konkrétním dotazům. Prosím.